Tak jdeme na to, no, schválně. Jo! Ahoj smrky a vítám tě dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme zase banana eat, kvůli tomu, že tam je teda update a máte tam zase opět věc zadarmo na záda. Stačí jenom dát tady racing do kódu a získáte vlastně toto, vlastně ani nevím, co to vlastně je na záda. Takový lucky block bych řekl. Jako jo, asi bych to taky přirovnal k lucky blocku, takže to je jako v celku si myslím, že i dost zajímavý. Na začátku dostanete i coiny, teda já jsem aspoň dostala coiny, 30 asi coinů, což jako není moc, ale všechno se hodí. Řekla bych, že asi většina lidí tady teďka budeme mít tyhle ty na záda, jinak máme růžový dort s červenou střešničkou. Krásně. To je docela pěkný. Celkem jo, já doufám, že se nám, jak to říct, že dneska hraje s námi, nebo hrajou s náma lidi, kteří budou dělat questy, protože minule jsme říkali, že to bylo úžasný, jak prostě jsme vůbec nechápali, že ty questy byly tak rychle hotový, tak doufám, že se nám to poštěstí i tentokrát, jinak já si potřebuju zvýšit zvuky, takže si budu muset někam čupnout a zvýšíme si zvuky, protože prd slyším. Tak, rozhodně by to mělo být lepší. Teďka někde tady se nachází banán zrovna tam, ale to nevadí. Hodíme sem dortíček, protože chci co? Přispět. Zároveň získám i koníčky, teda XPčka, pardon, XPčka. Tady máme, jo, tady už dortíček není, nevadí. Koníčky tady se beru za questy, jinak mám, že musím dělat 13 puzzlů, což je celkem dost. A zároveň získat 25 koinů, což není už tak hrozný, hele, když tak kód je 273. Já vím, já jsem to psal i do chatu. Já ho zapalí nemám, takže nevím. Maki, ty můžeš najít lokomotivu, kterou můžeš si vzít do ruky. Dobře, momentálně mi asi praskly uši z toho. Sorry, moje nadšení. Ano, z tvé nadšení, dokonce viděli lidi Discord teďka u mě na videu, to nevadí, vstává se, možná to tam bude, možná ne. Já jsem si byl teda coin, chybí nám poslední quest a to je jeden kus dortu nám chybí. No já jsem ten jeden kus dortu tady odhodil kvůli tomu, abych si sebral tu lokomotivu. Na jednu stranu chápu. Chápu, jako, co si budeme, každý by chtěl s lokomotivu. Tím pádem já si tady jenom sbírám coiny, aby jsme získali co nejvíc coinů, aspoň teďka při téhle hře. A my můžeme utíkat, skvělý, takže rychle zdrhám sem do... tu lokomotivu, hele! Ježiš, to je hustý! Cool. Já prosím, máš vláček, vláček v ruce, schválně, co dostanu. Prosím, no. Řekni mi něco, něco Tak, speciální skin na banána. Tak moc pěkný. Tak si ho hlavně ekvipni. No. Já mám teda ekvipnutý ještě skin teda s tím medvedem, ten co si koupil, ten se mi strašně líbil. Jo, no to se taky podíváme. Ale já teda teďko hledám ten skin speciální. Ale tak hledí, vlastně nový skin, tak tady je tohleto s banánem. Banánem. Banán tam je. S medvědem, který je vlastně na vašich zádech. Upřímně se divím, že teďka v hodně hrách je jakoby event s medvědem spojený. Přitom když jako medvěd už několik měsíců, ne-li roky, tak už jako moc nejede. Takže se divím, že ho tam dali, ale budíš. A možná i tenhle ten, nevím, co to má být. Brownies, ok. To je taky z těch vláčků, přece ty tam sbíráš ty brownies, ano, co si tam tak kupuješ. To jsme teďka točili k Vendovi, takže to. Jako, a vlastně, jo. No ten medvěd tam je jakoby to spojení nebo napojení, že ten medvěd je to právě od tvůrců těch vláčků, víš. Ano. Byl by fajn, kdybych byl já teď tím medvědem. Jako rozhodně... Ne. Maki. Ne, já už jsem se ty. Ježiš, já jsem tě neviděl. Dobrý. Teďka máme čokoládu. Vážně jsi mi ho sebral. Můj dort. Jak jako tvůj dort? Můj, najdi si vláček. Hele, celku by se mi to líbilo a banán se zrovna spawnul tam, kde jsem byla, takže to je váj. Ale dobrý, pustil se do někoho jinýho. Bohužel vláček asi nenajdu, typu, že už ho třeba někdo našel, někdo byl rozhodně rychlejší. Já ho vyměním, jestli chceš, vyměním za dort. Pojď sem, dej, pojď sem. Tak. Hej, lokomotivu ti dám, jo? Na, vezmi, dík! To je pěkný, co? A jak to troubí? Když ona i troubí, to je cool! No ale právě dávej pozor na to, že ona tě může prozradit, víš? Aha. To mi nikdo neřek.
No, no, já tě třeba slyšel třeba i jako přes tu, přes stěnu, jo, a takhle, jo, takže přesně jako by ten banán víceméně potom může vědět, kde se nachází. Jo, momentálně mi to začíná jako červenat. Tak rychle dodělejte jako ty questy, jo, ať bych jako mohla utíct. Ty mohla bys, no. Mohla bych jako. Tím pádem já se budu zdržovat takhle úplně někde prostě zádu, sbírat coiny, koukat hlavně na svoje záda, zda mi to nečervená. A snažit se jako přežít. Už jenom minutka, jenže je blbý, že už máme všechno hotový, takže vlastně minutu no, musím čekat. Kempit jenom. Ano. Teďka trubím, jsem tady, jak to říct, jsem jako v takový jako slepý uličce, zároveň ne. Můžu utíct. Tak čekám, čekám. Dobrý. Ty kráso, tak teďko jsem mu zdrhnul banánovi jen tak, teda hele. A dobře. Já jsem totiž tam prostě jako někam vylez a najednou on si tam spavnul úplně a hned mě tam naháněl a já úplně jsem v otočku o 180 a šel jsem. No, tak to bych nechtěla. Bože můj, musím. Já tady teda stále stojím a čekám. Food campíš, jo? No, jako jo, mám. Jo, tam furt je! Ježišmarja! Já jdu za tebou, prosím tě. Ty jsi u toho druhého východu, předpokládám, takže já jdu za tebou. Asi tam taky pravděpodobně kempit. Jo. Aj, nazdar ty, mašinko Tomáši. Ale 11 sekund, myslím si, že to máme asi vyhraný. Jdu si za troub. Zase troubíš tady, jo? Ano, troubím a prostě 3 sekundy, 2 sekundy. A mám svoji. Víš, co to bylo teď? Vy, to byl divný. To je, kdyby něco zakřičelo, nebo nějaká hračka, nebo něco. Oh můj bože, tak to je hustý skin. Víš, že jo. Počkej, kde to je? Úplně dole je. Jedu dolů. Oh, ten je zajímavý. Vlastně nevím, vlastně jo, tam jsou ty vláčky, až teďka mi to došlo. Kápu. že to je prostě mapa z těch vláčků, který jsme teďka hráli a vlastně jsme to přirovnali k šmarám. Čemu? No. No. Já bych to dal jakože... Mario Kart. Jo. Já toho banána bych dal jakože jak má právě ty čtverečky na sobě, tak to je jak finálová vlajka, že jo? Jo, něco takovýho. Teoreticky by bylo fajn, kdybychom získali to, že bychom jeden z nás byl banán a my jsme ho viděli jako v akci. Zároveň už dlouho jo. Jsme se sami navzájem nenaháněli, takže by to bylo taky v celku fajn, takže uvidíme. Ale peckový by bylo, kdyby teda přidali, což asi teda jako už nebude, místo teda tý kostky na zádech, tak ne že ne, ale mít prostě vláček na zádech. Vláček, jako bylo by to taky dobrý, ale chápu, že vlastně tam sbíráte ty lucky bloky nebo mystery boxy, takže vlastně to máte na zádech. Je to zmenšení, no je to asi menší i pracně jako udělaný, takže si myslím, že jako ideál. Jako jo, ale tak když už si sbírala ty vláčky tam, tak jsem si myslel, že by to tam mohlo bym přehodit. Hele, jako buď rád, jo, že si vůbec získal skin zadarmo. Jo, to je taky pravda. Jinak mám 7%, že očekávám, že já banán prostě nebudu. Já mám 11. A nejsem. Já jsem tě tady zase neviděl, už jsem si myslel, že fakt seš. Ve mně tam byla jako holčina spawnutá, takže babě. Jo, dobře, no. A já vidíš, já jsem zrovna hlasoval pro tuhle tu mapu právě proto, aby to bylo jednodušší, kdybych náhodou byl banán. Kód je 775. Dobře. 7. A dort je nahoře na ochozu a je růžový s červenými třešničkami opět. Jo, tak dort mám jeden v ruce, ale 775 ne... Já, tady to je, to je počkej, hele. 5, 7, 7 a 5. Mám to, super. Banán je dole, já si chci ale tady vzít za prvý tohleto. A někdo už získal tady lokomotivu. To je druhá lokomotiva, beru. Druhá. Já mám taky lokomotivu. Tím pádem asi už sebereš, ale jenom coiny. Hele, nevím. Bo jako, prostě zkusím to. Zkusím si to sebrat, uvidíme, co se stane, když získám jako druhou lokomotivu. Dobře, teďko jsem zatroubil, protože mě sežral. Ale dobře, běžím pryč. A nějakou Elišku tady sežral. A troubíš? No, je to slyšet hodně. Je to slyšet hele hodně, nevím, kde seš, ale slyšela jsem to, jo. Já jsem teďko si tady čupnul, někam jsem zase zakempil, protože chci přesně mít právě ten vláček aspoň. A bylo by opravdu hodně hustý, kdybych dostal ještě nějakou další věc. Jasný, chápu.
Hele, to uvidíš, to zjistíme za chvíli. Já jsem si tady hezky vzala, jak to říct, vzala dort a donesla jsem ho nahoru. Tím pádem nám chybí vlastně už jenom ten dort, ale co si budeme, a už máme i ten dort. Takže teďka už jenom čekat na to, zda přežijeme. OK, a jinak teď koukám, že tenhle ten event končí 22. Takže lidi, jestli chcete vláček tady pozbírat, tak si pospěšte. Máte na to 4 dny, my teda točíme v sobotu a bude to vycházet v neděli. Počkej. Co nejdřív, jo, abyste to měli. Co? To vychází, no. Já jsem si právě říkal, že dneska ještě... Ano, takže stále budete mít 5 dnů na to získat vláček. Ty vědo, ty fakt to robíš, ale ty musíš být někde blízko u mě, ne? Mě sežral! Dement, bože můj. No tak nic, no tak nebudu mít nic, no tak... Ale vláček mám já! Ty zmetku! Ty, jestli dostaneš vlak na záda, tak já tě proplesknu. Hele, tak to nevím. Ale ty jsi měl už jenom jedno srdíčko, že to? Jo, on tam najednou ke mně přišel, tak já jsem, on mě sežal, podruhý. Tak já jsem rychle začal zdrhat a on se tam najednou objevil znovu a sežal mě. Já nechápu, jak se mu to povedlo. Je. 2 sekundy, utíkej! Mám to, no. A prosím, doufám, že to nebudou jenom coiny, jako. Prosím, ať to jsou jenom coiny. Jo, jsou to jenom... Ne, 25, dostala jsem 25 coinů za to, že jsem jako utekla, to bylo všechno. Takže to bylo úplně zbytečný. Paráda. Já jsem spokojen. Já teda ne. Trošku mě to jako mrzí, jo. Že vlastně... pracně no. Jsem si to jako vybojovala. Jo, ty jsi chtěla mít prostě víc nic, než já chápu, no. Ano, přesně tak. Tím pádem tady to ukončíme. A nebo ne, mám 17%, dáme si to ještě jednou a viděla jsem, že se připojila i Iris. Jo, koukal jsem, no. Takže to bude rozhodně ještě zajímavější, takže si dám ještě jednu hru a doufám, že to bude o něco ještě zajímavější. Jinak Lina, mohl by si zdát na záda, teda na záda, banana, když tak teda toho s tím medvědem, abychom kdyby náhodou viděli v akci oba dva. Ty nový skiny, kdyby náhodou, nebo jednoho, nebo aspoň toho druhýho. Dal jsem si to. Dobře. To je vlastně tenhle ten skin s medvědem, zároveň tam máte teda i ten dort toho síru, který tam vlastně sbíráte, ale nevím, co znamená tyto nahoře. Tohle to jako kam, nevím, co to je. Tohle fakt nevím, co je tady tohle na straně. Tady u tý na té straně. Nevím, co znamená, co to je. Něco jako, že asi to má v ruce, nevím, nějakou blbost, nevím. A chceš dát banana split? Banana split. Větší šance na to, že budeme banáni. A zároveň na to, že budeme mít větší šance zabít všechny. Demakina má vždycky jako děsivý smích, to je hruza. Tak jdeme na to, no, schválně. Jo! Jako vážně? Teďka asi vám vybuchly uši, takže sorry, ale... To je, jakou šanci zase na to máme, to je hrozný. Ale velice, velice nízkou, takže jsem ráda, že jsem tě přemluvila, aby si zdal ještě toho druhého banána. Jako, jo, no. Pecka. Maky, lidi, co píšou? Nebe. Nic. Takže vidím tamhle jedno týpka, já se teda rozeběhnu na tu druhou stranu. Já už jsem si kousl teďko tady do někoho. Jo, to je dobře, to je velice. Tady je vláček, dobře. Můžu ho sebrat taky? Ne, nemůžu, to škoda. Můžu sebrat vláček? Bože, ne, vendo. Tady mám týpka, který si vzal zrovna teďko štít, no. Ale kousnul jsem si. Jo, tady byla ještě druhá holka. A tady mám taky holku nějakou, která má kolem sebe štít. Rychle. Seber to, sežerý. Nesežerují. Jako to si pak myslíš, že jako, už jsem jednou sežrala. OK. Že tady mám nějakou taky další jako holku. Sežráno, prosím, taky. Ano, skvělý. Hele, tady je ta lokomotiva. Iris, pojď sem! Mami! No, dobrý. Tady mám další nějakou typku, dobře. Ale vidím typku, co dělala dort. Vážně, holka. Já taky tady ještě jednou musím jí kousnout a mami, jo? Já ještě tady taky jednou. Jajajajaj. Tak pojď sem. Jajajajaj. Dobrý, další sežraná. Ještě nám chybí teda 5, 4 lidi. Nádhera. Nádhera. Jako, my jako jedem zase teda, ne že ne? Český, ale dobrý jako... den, pojď sem, ham. Ještě? Já zároveň sbírám teda i coiny, aby se neřeklo. Okej. Okay. Já teda ne, já teda furt neustále jako jdu po dalších, koukám, že Maky někdo přibyl, takže
Nevím, kdo to jako je, ale... Ale, pojď sem, ne! Další máme s Papáno. Kvělý. Neříkej mi, že kempěj ty lidi, abych se to možná ani nedivil, hlavně tu já, Iris. Já opřímně bych se taky nedivila, jinak mě strašně štve, jak vlastně ten banán hodně svítí, tak je... Takový jako nepřehledný to je. Jo. No a jako nedivím já se, já no. To tak vnímám. Ale, kopak někdo to... sebral lokomotivu. Jo, tak schválně budem poslouchat a teď ne, teda... Tak ne, lokomotiva normálně píská i když ji nemáš v ruce, zajímavý. Jo, to jsem si taky jednou všimnul, že taky byla prostě stála a prostě troubila, no. Ha, pojď sem. Počkej, zůstaň tam, ne, já tam jdu. Okej, okay, šla do tý... někam. Mami. Ha, dobrý. Amu. Kvělý, dobře, tak a... Takže kdo nám chybí? Vůbec nevím, podle mě ještě ta Iris, no, to tady někde prostě bude kempit určitě. Zkus se podívat k exitu. Jo, ani jo, bych se nedivil. Nikdo, tady nikdo. Ha, tak kde bychom vás našli? Já jdu k tomu druhému, jo, schválně. Jo. Jdeš tady... k tomu dalšímu. Obejdu. Nemožný, že někdo třeba bude v regálu, že jo, schovaný. Já lezu už i do skříně, kdyby náhodou, sice tam koukám, ale ono co si budem, někdo už to umí dobře tak naarančovat, že to není ani vidět. Iris, už má jenom jedno srdíčko. Pojď sem. Mám tě. Mňam. Krása. Nádhera. Já jsem spokojený. Já to říkal, že Iris bude prostě někde zakempená. Velice dobré. To jsme věděli úplně no, totálně ale ještě všichni. Nám jako chybí 3 lidi, což ještě jako dost. No, to budou někde zakempený dalších nějakých těch... Víš ty co, jak to můžeme pak udělat? No. Na té jedné minutě, tak ty můžeš být u jednoho exitu a já budu u druhýho. Naprosto souhlasím, ale tady se jako neotevře exit, jo? Aha, já myslím, že jo vlastně. No, ne. Víš, já tohoto furt dostal zapomínám, že to je jiný mod, mám? Jo? Další, jo? O, skvělý, ale furt tam máme čtyři, zase někdo přibyl. Ty vole, to se buď někdo kupuje, nebo nevím teda jako. Jako, že by si koupil revive nějaký a to, týpek? Nebo, ono to jako asi kupovat nejde, jo, nevím. Asi ne. Jako, ale tak co si budem, a mám další, jo? Já tady jedko pojďžím. Pojď sem zmetku, pojď sem, jak kdyby čičinka mě přijde, že to je. To si jako myslíš, že někam jako zdrhneš, jako, že, nebo jako, co to jako má být. Mám, hele, mňam. Úžasný. Mám. Super. Ještě dva. Jeden. Jo, už jenom jeden. Nevím teda. Tyvego, tak to musí být dobrá schovka, nebo prostě to je jedna jediná skřínka, kterou jsme neprolezli. Pravděpodobně. Jako fakt nevím. Nevím. Mám! Keci. Má ještě dvě srdíčka. Jo, slyším lokomotivu. Z druhé strany, Mendo, z druhé strany. Dobře, vidím. Běž do prostředka, tak, ještě, pojď sem, běžím. Ham? Ještě jednou. Tam je Venda. Jo, jde tam, pojď. Děkuji. Jo, vidím. Alalalalala. No, krása. Máme to, super. Zvládli jsme to. Celkem dobře, ještě máme minutu, čas a naše zabíjení se mi velice líbilo a jsem ráda, že jsme si zahrali ještě tuhle tu poslední hru. Teďka už máme jenom 4%, takže vlastně další banán nebudeme, ale myslím si, že to bylo velice dostačující na to, aby jsme to ukončili. Já doufám, že se vám to líbilo, tahle ta poslední hra fakt byla bravurní, si myslím. A seberte si teda svůj kód, zároveň i lokomotivu a my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.